kurve hajzla, kterýho si Iveta bála, tak sem vůbec tomu baráku už nechoďte. Protože pokud abstinuješ ty dobytku, tak tě tady na místě zabiju. Povídám svým matce zrovna, zastav se ty prase, jedno a nebel hovna! Nejlepší místo v Praze je jednoznačně Sova dosti vrahu! Matru rovna! Nabíjáme do obchodu. Vyluxovat ledničku. Zasrát! Rozumě z toho! Abychom zjistili... Kam je nejlepší dát Ivetku? A tu máš čeho nekropáš? Macurovna je vynikající pivní vlok. Vrahu jeden špinavý! Vybrané pivní lahůdky. A to s jediným cílem. Zjistit, jak dobře, které pivo pojme papričku. Si narvi do držky Habáno. A tak jako zkuste si vylouhovat dvě Habána v kvasničáku, to vás rozbrečí jak rychtáře. Ne, já čím plakat. Jdu se jak